Už to nevydržela chudá. Drž, pozor. Už je vydržící na to. Pozor. Míček je tam. Hop! Rychlej, Barcha. Ne, páno. Pojď, dej mi mít, pojď. Dej mi na tady. Ty běž. Vysvětlu se tam pleteš. Už mám jenom 4-5 minut. Pět minut mám. Ještě mám 5 minut. Pojď ke mně, honem. A hop, skákej. Tak, ještě šikovná, to stačí. Už je tam vidět a tam.